Spolupráce, rychlá orientace nebo třeba znalost architektury. Vítězem druhého ročníku geografické soutěže GeoGuessr se stal tým složený ze studentů Adama Ilavského, Jiřího Krahuly a Tomáše Ryšky z Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Soutěž organizovaná studentským spolkem EGEA dohromady přilákal 31 týmů z různých katedér Olomoucké univerzity. Pořádáme různé akce, jednou z nich je právě ten GeoGuessr, kdy vlastně hrajeme několik kol, teda té vlastně hádací hry, jsou tam různá tematická kola. Letos jsme hráli třeba svět, Evropa, Česká republika a Olomouc. GeoGuessr je geografická hra, ve které se hráči ocitají na náhodných místech světa a snaží se co nejpřesněji určit svou polohu. Mohou se volně pohybovat po okolí a hledat vodítka, která jim pomohou s lokalizací. Přesné určení místa na mapě je klíčem k vítězství. Soutěžící musí jednat rychle, než vyprší čas. První kolo vlastně bylo na celém světě, takže měli možnost vybírat z celého světa a měli lokaci z celého světa. Druhé kolo bylo jenom omezené na Evropskou unii, třetí kolo bylo z Česka a čtvrté jenom na Olomouc a páté bylo takové speciální, to byla jenom Česká republika, ale bez pohybu, takže člověk se tam nemohl hýbat, aby získal nějakých víc indicí, které by ho mohly navést. Celkově jsme měli, myslím, 88 000 bodů, to jsme průběžně nazbírali za těch pět kol. Samozřejmě mohl být lepší, ale myslíme si, že byl dobrý. 5000 bodů, což je perfektní skóre, člověk dostane pouze, pokud je do 100 metrů od té opravdové lokace. Nám se to teda podařilo v první hře soutěže, no, ve třetí hře soutěže, kde byl Olomouc. Kamarád náš, teda kurýr, se vyznal v Olomouci hodně dobře, takže nám pomohl k perfektnímu skóre v Olomouci. Tu hru hrajeme celkem často, ať už ve škole nebo doma. Je to taková, řekl bych, že celkem naučná hra, zeměpisná hodně. A je to takový jiný od ostatních her, že to je i pro víc lidí, můžete hrát s kamarády. Je to hodně o orientaci, v čem hodně lidí je dobrých. A myslím si, že v tom se nám celkem daří, tak proto jsme si říkali, že bychom to zkusili. Hráli jsme to už tak 3 roky, já osobně teda. Tým studentů už má své fígle a vychytávky. Při hře se zaměřují na své okolí, na cedule, keře, silnici a podle toho hodnotí, kde by se asi mohli nacházet. Jedna taková dobrá finta je podívat se na slunce. To nám říká, když je slunce na severu, víme, že jsme v jižní polokouli. Když je na jihu, tak jsme v severní polokouli. Tady to vypadá, že je na jihu, což znamená, že bychom mohli být na severní polokouli. Aneta Lindovská, Televize Morava.